děkuju, že jsi zakročil. To je v pohodě. To bych udělala pro každého. A myslíš, že bys mohla udělat něco jenom pro mě? Pro toho, co? Já tě mám pořád strašně rád. Konec je prostě konec. Co chceš? Vzít tě na rande. To se nestane. Řekni mi pravdu. Řekni mi, že spolu chodíme. Já udělám, co budeš chtít.